dum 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 dum. Do prdele, tady jsou obtížnosti. Páže. Untested apprentices. Máš nesmrtelnost, nebudeš duch. A tohle je pouze test. Squire. OK, tohle je nezasvěcení a dobrodruhové. Rytíř. Nahání tě bolest z porážky. Možná můžeš mít svoji pomstu. Legenda. Tohle je Ghosts and Goblins. Chcípneš. Ano, ale taky pokud to zvládneš, se budeš topit ve slávě. Rukavice byla hozena a ty zdvihneš ji nebo se spálíš. Děkuju Sydney za dalších 69. Tyhle to zní docela brutálně, čeká, to nám ještě trošku potišejš. Kurva, nevím, jestli to chci hrát na legendu. A zase na druhou stranu, jestli to má být OG. To je původní, to je přímo obtížnost původního Ghosts and Goblins. No tak to, tak to ale víš, co to znamená? Že na dva hity umřeš v té hře. Jeden hit je armor a druhý tě zabije. No a? A prdel pozná středověk. Hej, včerejší otrava jídlem z 2/5 hvězdička se nekoná, tak to je paráda. Přesně jsem tak. Jsem za to možná víc rád než ty Agrlov, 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 Agrlov. Agrlov indeed, děkuju mišáčku ze 69. Vyber si svoji Pick Your Poison. Chceme jít na hřbitov, tam začínala původní hra, anebo Execution Grounds. Co je Umbral 3? Jo, ty máš ještě upgradey. Takže po každém ranu, kdy to trouneš, budeš mít nějaký upgradey. Tak jdeme na hřbitov, tam začala původní hra. 0,4 upgradeů, 6 truhliček, high score, completed, ok. Time to throw. Ta původní hra začala, že doslova vy šukáte na hřbitově. Hail to the king, baby. Mě zajímalo, jak bude příběh tady. Tak to je dobrý příběh. Čum, nechodí. Jasný, základní zbraň, házení je na obou. Proč máš jenom 7 minut na to, abys dokončil ten level? To běží na Resident Evil engineu, tahle ta hra mimochodem, to jsem vůbec nečekal. Ale je tomu tak. Kde jsou nemrtváci, už by tady měli bejt? Checkpointy, cool. Původní byl taky na čas, pravda. Get fucked! Jaký jammers. Oh, nice, co to je? Upgrade armoru. Asi jo. Kamo, i ten pták na tebe útočí. No dobrý, já už jsem jenom v trenkách, ty vole. To šlo hodně rychle. To si děláš, prdel! Já si musím zvyknout na ten switch ovladač. Progress, banner a rebirth budou resetovány, snížení obtížnosti a tady si retry area, ok. Dobrý chat, rip na první obtížnosti, not bad. Přišel jsem 53 sekund. Pozdravujem do Slovenska pána, musím povedat, že nemám velmi rad hry, které posledně hrávaš. Yes, kudla, to je nejlepší zbraň v původní hře. Legendary spawn. Ta je nejrychlejší a dává největší damage. Tohle potřebuji. Challenge completed, to be or not to be. Banální kolíky. Čeká to ještě trošku slovím, je to moc nahlas. Hail to the king, baby. Streamer loot. Dělali ty anální kolíky. Kurva, tomu jsem se málem nevyhnul, tomu ptákovi. Co to je? Ne, elixíry stály za hovno v původní hře. Ty, ale ten oheň je docela nice teďko. Oni to actually remakenuli, že to k něčemu je ta zbraň. Wow. Co se... Tupíči! Ok, tak tý hře jebe. Hail
Já dostal blesk? Tam je nějaká skurvená maso... Jo, to je ta masožravka z původní hry, co byla ve vrchním patře. Tak teďko je tady jako miniboss. Okej. Okay. Hej, to je těžký, jak kdy byl. Actually lepší remake jak Resident Evil 3. True. To si děláš kozí, kurva. Ty prostě, ty fakt cípneš na dva hity na tu Legend obtížnost, prostě OG obtížnost a zůstal ti oheň, tak musel resetovat hru. Ty kámo, ten pták nejde trefit pod tímhle úhlem. A proč tady je, že dostaneš armor, ale nedostaneš ho? Hej, tak to je. Ty vole. Tohle nebude dohrát na tuhle obtížnost. Armor je na body, zelený armor je armor up, je takhle. Ty elixiry stojí za hovno. Na to mrdám, tohle to kurva do prdele. Musím najít lepší zbraň, ty elixiry stojí za hovno, tyhle, dej mi ty základní kopí, nebo mi dej kudlu. Ale nedávej mi tyhle srat... Jebe! Ty se spawnou přímo do mě! Ty spawny jsou strašný trash. Už si leštím premiér Pepelau. Rere! To je skvělý. Po dvou dnech na streamu dostal opat za sebe nulou. Yes, kudla, kudla, pojď! Yes! Teď stačí nesebrat jinou zbraň a měl bych být dobrý. Oh yeah, jsem back. Já jsem kokot retardovaný. Ty skoky jsou tak na hovno, ty je nemůžeš ovládat ve vzduchu ani. Tohle to je extrémně old school gameplay. Ty nemůžeš ovládat. Jakmile jednou skočíš, tak už nemůžeš ovládat, kam dopadneš. To je jak Jump King. To je fakt skvělý. Jsem přesně doufal, že ta hra bude jako Jump King. Fakt jsem se na to těšil. Ne, tohle nechci. Ne, já to vzal, já jsem ko... Kámo, ty nemůžeš přehodit ten náhrobek. To nejde, ty vole, co ti jebe, ty musíš zůstat na místě a všechny je tam rozmrdat instantně. Já se nedostanu já se prostě nedostanu přes první vlajku. Noob, kámo, drž píču, retarde. Neser mě, kurva, u tadyhle stýdy, nedělej to, kámo, tohle to už tady bylo. Jestli nevytáhneš doslova teď 35 let starou kartridži na NES-ko a nedohraješ to, zatímco já tady budu streamovat tadyhle ten první level, tak nemůžeš psát do chatu, sorry. Ale jsou tady jasně daný pravidla. Padej teďko k dědovi, vytáhni tu kartridži a zahraj original Ghosts and Goblins. Do té doby? Ani slovo. Kubuláku jík za 9, McPride jík za 69 a Rere je ready. A měl by tady být nějaký šťavnatý nový boss fighty. Dohrál jsem to 10krát, když mi bylo 5. Jasně! Seklý pohádkáři. Chat, normálně, dneska si asi z vás jako fakt tvrdě lolnu z těch vašich pohádek, který tady vyprávíte. Už můžete pustit plebs, chat, určitě nebudou psát nic, co by bylo závadný. Jdi do pr... Ne, ne, proč jsem to bral, já jsem fakt retardovaný. Dobrý, nemůžu se zabít tím vlastním elixírem, aspoň něco. Má, může to mít, prosím.
trošičku... Tak tu koukám do map na zastávku, kde mě před 4 měsíci sejmula si vzpomenout, jak se to stalo, protože si z toho nic nepamatuju a pěkně mě to šel. Policie mi tak nic nechce říct, nebo přesně... Musím to speedrunnout, čet, to je jediný způsob, jak vyhrát. ...tomu povinné výško. Můj děda neměl NES, měl jen přilbu od elektrikářů. Já to nikdy nedohraju, čet, můžu jít na tu obtížnost rytíř? Prosím. Já chci vidět i nějaký další bose. Já nechci na obtížnost legenda. Já jsem si nekoupil remake hry, abych to hrál na tu samou obtížnost, jako to bylo před 35 lety! Pojebaný zombíci, co vypadá jak bass kytarista, ty vole. Red Hot Chili Peppers. Tam vydržíš 3 rány. Počkej, ono ti to přidá jenom 1 ránu, když snížíš obtížnost. To je skvělý, tohle staré, tohle je fakt paráda. Tohle z toho nikdo z českých streamerů ani neví, že tady ta hra vyšla a klasicky já si musím vyžrat ty největší sračky. Klasicky zase já si vyberu hru, kde vydržíš 2 hity. No jistě... Kladivo, Pac-Man! Ježišmarja, to je zbraň v hovnu. Ty píčo, to je jak OP! OK, hoši, easy mod, jsem právě odemknul. On se ne... Hej, ty, to je tak pomalý, ty údery. Jak si odemknu nějaký upgradey? Jo, on to hodí, když to je ve vzduchu. Ale takhle s tím praští. Už tomu přicházím na kloub. No, proč ne? Musím chytnout tu flow a budu doma. Tak, tak mi může vylízat prdel. Nice. Let's go, let's go. Progress. Body. Pojď, pojď, pojď. Legendary progress. Fuck you, ptáci. Kámo! Jak mě jako trefil? Hej, kámo, tahle hra. OK, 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 žiju, pojď, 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 pojď. Výborně, další. Nice, na této obrazovce. Co ti je? Podívej se, kolik je toho na obrazovce! Na mě letí voko, pak na mě letí vrána a teď ke mně gigantický 3-metrový dog zombie. Kámo, už úplně vidím, jak zítra budu dělat zázvorovej čaj na hlasivky. Na hlasivky. Jakube, děkuju za roční resub, krvindík za 5 roku. Chat, neporazí mě dětská videohra na 35 let starou konzoli. Fucking boomer shit. Ne, neber to! Vyser se na ten skurvený elixír. Mrtka. Sledujte chat, za chvíli tam bude vlajka. Já si pamatuju, kde jsou vlajky v tom prvním levelu z té původní hry. Za chvíli budu mít lepší zbraň. Teda budu mít checkpoint a pak budu mít upgradey a pak budu silnej a budu mít lepší zbraň. Ty vole, jak epicky jsem ho přeskočil, já jsem tak dobrý. To je jako dár, souhlas tak dlouho, že to budeme dát do prdele, až se ti to začne líbit tvoje hláška, proč si takhle ubližuješ? Yes! Mám kudlu, teď jste pěkně v prdeli, ptáci. Get fucked! Come on, Mindbot! Nice. Já se nemůžu hnout, on má tak pomalý animace, že on než to dohází. Ty musíš čekat 30 minut, než se můžeš hnout po hodu. Hej, tak týhle hře jebe. Zmrdu si, pust plebs. Určitě se chtějí taky bavit u týhle z té hry, jako se bavím já. A zrovna tam dej sásku, jestli do 5 minut se dostanu k další vlajce. Kdyby to bylo na automatu, tak máš 2 koruny za každý život. Ne asi.
Máš 3 životy za 5 korunu a už sázíš ty vole prachy do matu. Jasně, že to dám k další vlajce, easy peasy, že všude tam jsem. Vykuř mi péro, teď už jsi byl za mnou! Ještě abys nevěděl, kde jsou v prvním levelu checkpointy, když se zdál nedostal o drž píču, brokolice! Vyliš mi prdel, fuck. Ale chill. Tyhle ty pohyby jsou tak strašně strnulý s tou animací. Hej, on se spawne přímo ve mně, chápeš to? On prostě, on vlezl do mě. Když jsem tak absolutně nařachanej rytíř s manlivou jsem. Proběhnu celý hřbitov plnej zombíků, doslova v trenkách, a co jako? Takovej chadlord já jsem, já to nechci tu zbraň, ať zmizí. Hej, zmizí to ta zbraň, chat? Ta zbraň nezmizí, že ne? Oh, nice, zmizí. Dej mi armor. Fak, ty vole, můžu dostat ten zelený armor, co ti obnoví zbroj? Plus? Ne! Ty vole, málem jsem to sebral. Pojď. God gamer. Jak? Co mám dělat? Strašně náročná hra XD, napsal Zoomer, který již nikdy v životě nehrál. AKA retardovaný otravný kokot, který nikdy nic neví a nikdy nic nebude vidět. Drž píču. Oh shit. Neva, chat, neva. Hele. Jako mohl bych něco upgradenout za ten jeden bod, co jsem tady sebral, ale já nevím, jak to udělat. Ty kudly jsou tak dobrý, s těma to dohraju. Za 5 minut tam jsem jak nic. Ty vole, já ho rozsekal, ještě než mi si vzít zbroj. Kurva, jsem tak dobrý. Kolik vydrží? Pojď. Nice! Wow! Ty vole! Do píči! Kamo, ty náhrobky jsou srmr... Fuck you! Vidím to, že zase někdo bouchne jedna hoď tam ten zemzou, pepe jam pepe. To je ono. Jdem nahoru. Co dělá? Co to kurva je? Kamo, tak ty hře jebe. Oh shit! Tempest! Chat, za chvíli bude první checkpoint. To s... Kámo, jebe! Co?! Okej, tak týhře na férovku zajebává. Týhře... Okej, týhře zajebává. Sorry, ale týhře zajebává. Ty stylist tě má absolutně dog shit ovládáníma. Máš jako porazit bose s jednou zbrojí nahej, potom co proběhneš celý level plný gigantů, masožravek a střílejících svíní? Oh, okej, okay. Ty devs jsou delusional. Tohle fakt zvládne jenom legenda. Huh.
All progress will be reset, return to map. Počkej, já se vrátím na mapu. Můžu si dát ten upgrade? Vypadá to, že jsi chytil Amber B. Vrať se zpátky na Amber strom a nauč se magické skilly. Oh shit. Tak jo. Jo. Tak, co můžeme mít? Learnable. Zapálíš dva ohníčky vlevo a vpravo. Blesk, který rozstřelí všechny. Já si dám ten oheň. Nice. Jak to aktivuju? Firewall. Equipnu to. Jo, ty můžeš mít jenom dva. Co tady je dalšího? Nějaký chameleon? Transmogrifrog. Ty zvoláš gigantickou žábu, která změní všechny na žáby. Alright, alright, alright. No ale jak se dělá ta... Musím podívat, jak se to přivolá, ten oheň. Počkej, les to nechci, já potřebuji nastavení. Controls, pipe. Magic, left, right, attack, hold to use magic. Jo, takže když to podržíš, jasný. Takže... Jak dlouho to vydrží? A teďka se to nabíjí znova, jo? Kámo, s takým kouzlem jsem za chvíli do prdele. K čemu je mi to kouzlo, když se spawne pode mnou? Fyzicky k čemu je? Rudáry je lodík za 69 korun, děkuji. Ale mám kudlu, mám oheň. Relaxujme, če? Já jsem... To se tak dlouho nabíjí! To je absolutně worthless! Abych mohl vyběhnout nahoru. Předu, dělám progres, už jsem znova tady. Rovná se, za chvíli to mám dohraný. Vedle. Fuck. Ty vole. Teď nechápu, jak je možný, že mě to netrefilo, ale jsem za to docela rád. Já jsem píča! Ty když můžeš střílet dolů, to ovládání, kam to ovládání? Nemáš kompa za 200 litrů? A co to s tím má společného? Tohle to doslova hraju na Switchi, ty retardovaný idioté. Ty píčo, kámo, normálně, fakt ty vole, tato karanténa bude krušná. Ne, ještě jsem si vzal špatný javelin. To je jedna ta samá. Ne, tahle je horší. Lidi jsou horší každý jeden měsíc. Vole, o můj bože. Když trefíš bobra do hlavy, tak je na jeden hit. No já jsem to viděl. Nebojte se, chat. To jste winnable. Dej mi lepší zbraň, pls. Ty nemůžeš střílet pod sebe. Kam, tohle je tak těžký.
Musíš zabíjet všechny do speedrunní. To jo, jenže to není tak jednoduchý s těma skokama, ty vole. Zbraně jdou přepínat? No nejdou, když to je jako původní hra, tak nejdou. Pojď. Já jsem fakt kokot. Okej, kámo, tohle nejde. Je čas. Kde se změní obtížnost? Kurva, kde se mění obtížnost? Chtěl by to Media Share? Proč, ty vole, Media Share je za první nelegální a za druhý, to je ta hra má killer soundtrack, co po mně zase chceš, kurva? Už nejde z ní? Jakože si musím koupit novej Switch a novou hru, aby šla z ní to obtížnost. To je strašný, ty prdele. Po smrti by to mělo jít, ne? Zítra mám zkoušku ze služebního poměru k fízlům, tak mi popřeji štěstí, plz. No, to bude chtít buď novej save slot, nebo když jsem umřel několikrát, tak mi to nabízelo, že tam jde snížit obtížnost. Nevím, proč to nejde teď. Max Hoss, díky za 69. Kurva, nemůžu ani číst donaty, tady si může kdykoliv cokoliv spawnout. Ty píčo! Já se poseru. Se třema životama, to bude procházka parkem, chat. Teďko to je extrémně těžký. Se třema životama, to profrčím na first try. Ano, chat, tady ta hra byla jedna z hlavních inspirací pro Dana Vávru, aby udělal Kingdom Come, a to je čistý fakt. Tam určitě bude lepší magie potom a bude to jednodušší, čet. Stačí použít sílu koupy a... Kámo, tohle je tak kurevsky těžký. Hej, ale nejhorší je, že tohle je horší než ta původní hra, protože v té původní hře jsem se dostal na streamu dál než v remakeu. Jak zvládli udělat remake těžší než původní hru, do prdele. Proč mu nemůžou spadnout ty trenky? Ne asi, podle mě by si měl mít ještě jedny životy a to jsou ty trenky. Neviděl, do prdele, kurva! Ale jestli se nedostanu, aspoň k další vlajce na legendární obtížnost, tak jsem oficiálně, jsem boomer, tlustej zbytečnej retard a měl bych se zabít. Takže, nesnižuju obtížnost, dokud se nedostanu k další vlajce.
ale čum, jak daleko to jede! To jsou nekoneční spawny! Hej kámo, tahle hra! To designoval Hitler, ne, v pekle, co to je do píči? Jež do prdele. Tato hra vyžaduje, aby si měl reflexy jaguára v divočině. Kurva! Já se vám vždycky zaseknu. Ty náhrobky jsou nejhorší věc. Kdyby to byla prostě jenom plošinka, tak jsem úplně v klidu. Chill, dohraný doslova za chvilku. Ale ty náhrobky a jejich přeskakování a random spawny přímo pod tvoje nohy. Chat, ale na YouTube byl playthrough jenom na hodinu, OK? Určitě to nebude tak dlouhý. Jedničo, ty spawny jsou prostě horší než v Call of Duty. Pojď mi. Nice. Let's go. Čumte na tenhle ten speedrun strat, jo? Ty pičo, já jsem tak dobrý. Legendary treasure? Ale... jako mám... Treasure this moment. Yes! Kdo je zpátky, ty pičo? Kdo je zpátky? Jdi do prdele! Já na to nemám! On padá rychlejš, než padají ty projektory. Teda ty projektily, tak k čemu mi kurva je házet je dolů, když jsou pomalejší než já? K čemu? Ale my nemáme 40 hodin jako Jump Kingdom. Kámo, tak tobě jebe. Proč tady ten cápek napsal Resident Sleeper nemá ban moc? Dobře, jsem to vyřešil. Hej, to ti jebe s těma spawnama! Tahle zbraně úplně k hovnu, kde je kudla? Čum na ten spawn. Ještě jeden Resident Sleeper a zapínám sub-only stream do konce celého března. Zvažte svoje činy, blebs. Prosím, dej mi kurva upgrade. Já se nemůžu dostat spoza tadyhle z těch dvou hrobů, protože já je prostě netrefím a nemůžu na ně skočit. To je staré. Hej, ale ty vole, on se zasekne úplně vo všechno! Tady fyzicky, on se prostě... Co ti jebe? Tohle se nejde. Nech ti nejebka. Nech ti nejebka. To je ten nejtěžší hra, jakou jsem kdy hrál. Nevadí, chat. Na rytíře to bude určitě super jednoduchý a projdu to všechno na first try.
To už jsme viděli. Let's go. Ta prdel pozná středově. Prostě to udělej, je to EEEEEZ. Když to tady máš oficiální manuál, oni v téhle hře vydali oficiální manuál. Vidíte to hra, která je ty vole na hodinu. Časem doufám, že tam bude kudla. A oni ti zůstanou ještě nohy. Ten manly jak svině, takhle budu běhat. Hej, jdi do prdele, já už mám zase trenky. A ještě dostanu elixír, vymrdej mě už fakt ty vole. Klidně si sem pozvi hro, 4 černochy s LED lampama a omrdej mě. S radostí, mně je to jedno. Pojď. Tady se mi... Tady... Hej, chat, teď mi to obnoví celý brnění, sledujte. Určitě. Ten skurvený pták! Počkej, replay the most recently encountered Banner of Rebirth? Co je Banner of Rebirth? Jo, on je už tady, teďko koukám ten. Ono to dalo už semhle tu vlajku. Nice, tady je víc checkpointů. Co? Jak rychle krkají, kurva, fix. Rychlejš než metla, ty vole, ve standašou podcastu, co to je do prdele za kadenci? Já nedohodím ten oheň dostatečně vysoko. Jebat. Jasně, 2 giganty, proč ne, lol. No a co? Já jsem stejně dneska nechtěl hrát nic jinýho. Teď rozmrdám toho bosse do sraček. Hej, ale tak... Nice, zabij se. No, ale ne já. Kamo, já byl pixel od vlajky a oni tam jsou zombíci na zemi. Vylejš mi prdel, hro. To je nejhorší koupě, jakou jsem kdy udělal. Ha! Get fucked. No, ty teď dostaneš takový náklad. Proč jdeš sem k ní? Já jsem fakt debil, ty vole. Já potřebuji odbornou pomoc. Hej, jak to? Co mám? Já to mrdám, vole. Co to je, kurva? Proč jsem dal retry area a ne... No, do prdele. Já třeba by mi podnula kudla, chat. Nebudu to hrát na páže, nejsem sračka, ty vole. Radši zahraj kot, ty lamko. Ty píčo, co za Dante v Niku, jaký edgelord. Čau, ty vole. Hele, bacha, ať máma nepůjde na tvůj kom na Facebook a nedáme tam nějaký lity. Mimoň mít, jo, pozor, máme tady edgelorda, holy fucking shit. On mi řekl, lamko, no já se z toho asi zhroutím. Bacha, aby si nevstal pozdě na distanční výuku, ty ucho. Thank you.
Dobrý. Let's go. Dido, aj zlú vole, než ani na mňa. O jenom trekať. Na to bude nám tam dostára, ty vole. This fucking game, man. Minzi si dík za 3 měsíce, děkuju kamaráde. Jakube dík za 69, Nightstroke dík za 7 měsíců, Nightgamer dík za 12, Tadzeši dík za 22, Ten Zombie dík za 69. A to je v podstatě takový lepší, lehčí Cuphead pro slabochy. Doslova si tu hru nehrál, protože nemáš Switch, a kdyby si měl, tak ani nevíš, že tady je ta hra vyšla. Drž píču. To jede stejnou vejškou. Jako jede, jako skáčeš ty. No mě jebne. Byla reakce na opatův ban? Ok, no nic, chat, sorry, fuck, já jdu na sub-only stream. Hele. Hele, sorry, ale fakt to nejde, sorry. Sorry, fakt jsem doufal, že to dám bez toho, ale nedá se nic dělat, sorry. Sorry, je mi to fakt líto, plebs. Sorry, ale fakt jako to množství retardů, který tady je prostě s tou karanténou, je neskutečný. A já nejsem dostatečně placený za to, abych tady ty vole neustále čet tyhle z ty hovna, tak si to užijte v sub-only. Dělám si prdel, lol, jdem hrát. Nechám akorát sub-only čet, teď ty vole se sníží aspoň ten level toho autismu čistýho v tomhle tom chatu. Já si musím založit sekundární Twitch do prdele na hry, který si budu chtít actually užít a tam budu streamovat. Aby tam nenalezli ty největší normani, ať mám kurva klid, ty sračky budu streamovat tady na hlavní. To dělám jako Asmongold, když chci mít klid. Tak pojď! Kam až to jako kurva jede? Vojto, jak je to s opatovo banem? Ok, dobře, takže už ani zapřet nemůže. V tom případě jsem ztracen. Yes! Mám ho! Legendary progress. Kurva, co to je za spawn? Ty vole, chvilku je sub only a mám hnedka progress. To je prostě... Takhle by mohla vypadat společnost, kdyby neexistovali plebs. Prostě už bychom doslova měli lítající auta. Ne, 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 pro... Ty vole, on to vzal. Ale žijeme ve společnosti, kde není žádná čest. Řekl Jared Leto v traileru na Justice League, takže to je pravda. Pojď mi. Co to kurva? Ne! To je boss toho prvního levelu. To je ten gargoyle, co mi ukradl oblečení. On jel někam do hajzlu. Tady s ním bude fight? No jistě. On dělá takový swipey na tebe. Čum jak jde, ty vole, s těma sténama od sebe. Takový chatwalk. Fuck! Vítám vás. Zack Mac, dík za to novýho saba, děkuji. Resi dík za 4, Lance dík za 40, děkuji. Konečně pořádná hra. Konečně chat game. Dej mi tu kudlu, já vím, že ji máš. Já tady budu do té doby, dokud mi nepadne. Oh, on ji fakt měl! Yes! Zdravím Tadáš Nostres, PS stream bez chatu nejde, just asking. Já nechci stream bez chatu, já chci stream s chatem. Chat relax, já jsem akorát vystresovaný z té hry, víte? Myslíte si, že mě vadí někdo v chatu? Samozřejmě, že ne. O
OK, mám jedno HP na tadyhle z toho zmrda. Čím to jak ho vypnu? A jako... Co mám jako udělat? Ty rudá kurvo! Bolševický noku! Hej, ale... Oni se znova spawnou, když utíkám před tímhle cápkem, protože je na 10 000 úderů! Tahle hra je horší než... Hej, a dost, já se spawnu. Metr od boss místnosti. Snížit obtížnost? Ale hovno, vole, proč bych snižoval obtížnost? Co jsem kurva casual? Ty vole, vyšla krapý tak těžší videohra a ta hra si myslí, že se hnedka z ní poseru. Hej, ale fakt, už mi byli šprt. Já musím trefit do hlavy, tohle jinak hovnu. Už si rád snížil, protože mě donutili to hrát na legendary obtí. Hej, kurva, kurva, kurva. Kámo, jaký backflip. Tak, pojď. Pojď. Aha, vedle, lol. Jdeme. Jo, jak ho mám dát s jedním HPčkem, to nejde. Dej se, co mám jako udělat? Já nevím, co mám udělat. Jak se tomu mám vyjinou, on zase jde celou obrazovku. Ten běh je funny. Takhle běžím já, když mi napíše Smrdusová máma, že je sama doma. Hej, a dost! Hej, to nejde kurva ani na tuhle obtížnost. Čau, já začínám být zoufalej. Hej, když ještě ne, na to je moc brzo. That comes later. Teď se nestíhá ani spawnout ten druhej. To je ten klíč. Čum, teď mám dva životy, teď ho definitivně chcípne. A jako, jak? Já tomu nerozumím! Nemůže než se tomu, je to guided missile, a jako mám jako trefit. Když na tebe udělá ten nálet, musíš utíkat. Dnes jsem po dlouhé době zkusil Gladiators a mega mě to baví. Dnes odstartoval nový svět a chceš to taky zkusit, jde. Gladiators? To si ze mě děláš prdel, ne? Tak ho chceš, abych hrál na streamu Gladiators a nechceš ještě, abych dropnul Travian? Teď mám 3 životy, chat, let's go. To je taková kurva vyjebaná! Hej, ale... Ty Hitleres! Jak ho mám jako trefit? Hej, to ti jebe! Já mu nejsem schopný dát ani jeden hit. Kamo, to nejde, to si děláš prdel, ne? Tohle je nejtěžší hra, jakou jsem hrál, ty vole. Hail to the king, baby. Kýrle, děkuju za 2 měsíce. Rýsa, Pemíku díky za 69, skrč se při náletu, ale to nejde, on občas letí jakože zabere úplně celou tu plochu, jsem se předtím skrčil a stejně trefil.
Skurvená mrtko. Tohle to bylo jednodušší v původní hře teda. Nemusíš mu utíct? Ne, musíš ho zabít. Teď jsem mu dal hit, teď je v píči. Dá se přeskočit, ale musíš ho skočit na místě. Nesmíš skákat do strany. Vylíš mi prdel! Mám ho! Let's go! Legendary truhla. Počkej, co? On mě proměnil na frog emoji. On mě proměnil na dvojtečka. Frog dvojtečka. Já jsem viděl, já jsem si říkal, že ta truhla má nějakou divnou barvu. Kirle, díky za 2 měsíce, děkuju. Bemiku, díky za 69. My name is Elise, díky za 2. Dototko, díky za 3. Rozbitý chladiči, díky za 3. V pohodě, chat, už tomu přicházím na klub. Jednoduchá hra tohle to. Už tomu přicházím na klub. Není to zase tak těžký. Dun. Svině! Ha. Yes! Ne! Počkej, už jsem to udělal chytře tady. To je... On ti ten svach stáhne dolů! Yes! Ty nemůžeš ovládat ty skoky prostě ve vzduchu, takže ty skočíš, abys to vzal a podjede ti ta platforma. Nevá, chat, tentokrát nad ním vyzraju. Tu platformu ovládáš ty šipkama? Jak ty? Ještě tenhle kokot. Kingdom Come už si dohrál? Však na něm teď pracuju, to nevidíš? To je nový DLC, co dá teď COVID vydal Dan. To je mrtka! Já tuhle hru nenávidím! Armor! Ta plošina dělá, že jede k tobě a zastaví se v půlce a odjede doprava. Může mi tahle hra dát pokoj na 5 minut? Já si na chvíli odskočil a ty si snížil obtížnost. Ne, samozřejmě, že ne. Toko, díky za 69, Lombardo, díky za 11, Catch Me, díky za 32. Chat, sledujte, jak se tomu teď vyhnu, no? Ne,
Boink, boink. Frogger. Kde je ta trůla? Ej, tahle hra. Tu platformu ovládáš ty. Podle toho, kam jdeš, jede i platforma. To není pravda! Vy demagogové, vy lháři, vy Václav Klausové mladší! Čumte, jdu doleva a kam jde platforma? Doprava, ha? Čum, jdu doleva a jede doprava. Čumte, jezdí, koukej, čet. Tuhle to jsou moje ruce! Co dělá platforma? Jezdí... Ona jede do půlky a pak jede přes celou. Ona tě... Ona jede dvakrát do půlky a pak teprve jede přes celou. Oh, tohle to bude ještě nadlouho. Je ta bedna? Ta bedna už na mě mrdá, očividně. Sásky plus? Sorry, ale neumíte číst, moc už nechtě dělat sásky pro nikoho z vás. Ty vole! Střelit za žábu směrem, kde je bedna, jinak se nespawne. Jo, já už to chápu. Here we go again. Teďko tě rozsekám. Vyjebu ti tvojí ohnivou prcínku. Dělej. Tak. Legendary spawn. Tak pojď. Přijeď ke mně, ty štětko dřevěná. Yes! Ty vole, to jsou ty lítající rytíři. Ty jsou... na začátku té druhé sekce v původní hře. Tadyhle to je teprve checkpoint, kdybych to hrál na legendu, tak tady tohle to je teprve checkpoint, by the way. Jenom jako aby bylo jasný, takže to celý musíte projít na dva životy, včetně toho bose. Do prdele, voka a lítející rytíři se štítem ze předu. Ale ta hra prostě... Tadyhle hra! Ne! Jo, aha, dobrý. Ty, já už jsem se lek. Kam mám jako jít? Thank you.
Já to mrdám. Upgrade kouzel? Ty kouzla staly za hodně. Dále jdi do prdele, rytíři. Vyzral jsem na to. Totální lol. Kurva, to jsou ty burita, který mají vidle. Oh shit. Všechno jako v původní hře. Je jich víc! Ty spawny! Neva. Hele, já jdu na mapu a jdu si upgradenout kouzla. Zkusíme teďko to kouzlo vlevo, co vy na to? Thunderstorm! Co je tady jako druhý? Ty můžeš být kámen! Ty doslova můžeš být kámen! Za 3 světlušky. To je docela pok. Tak, můžu tady. Woody Pig. My chcem sásky Edmoc. Edmoc! Matý Mančíku, dík za 69, Halvísku, dík za 9. Rolling Stone, Rolling Rock spíš, jakoby to, jakoby chlastal Angry Video Game Nerd. Fuck you. Chat, jak dlouho tuhle tu hru musím hrát? Tenhle spawn je hit! OK. Už to mám. Teď to dám. Ne, to nechci. Prosím, hlavně neber ten oheň. Hahaha! Ty pičo, mám checkpoint. Oh shit. Yes. Ne. Počkej, já chci zkusit tu sílu. Ty vole, get fucked! Ne! Zabij mě, dík. Já dal retry area. Kurva, já jestli nejsem ten nejstupidnější retard, který kdy žil. Za každou smrt z té videohře si schladím žáhu na jednom plebovi v tomhle tom chatu.
Počkej, kde se to zlomí, ta větev? Dělej, strome! Tady je! Yes! Mám jí. Ale hele, dobrý. Důležitý je, že to mám. On to jumpoval. Víte proč, chat? Protože je moje hodně. Tohle nevadí, o. Ty kurvo. Vypadni. Ty vole, co? Co v prdele dvě a ještě se spawne tady ten enemy? Yes. Ne. Kámo! On tam je zase ten kouzelník ještě k... Tahle hra mě sere. Tahle hra mě fakt sere. Kámo, co je tohle variace na Force and Bye? Chat, můžu si snížit obtížnost, abych měl 4 životy, plsky. Tohle je fakt super hra. Fakt skvělá hra, chat, velice se bavím. Ohodnotil bych jí hahaha z 10. Jdi do hajzlu s tím skurveným štítem, do prdele. Lítající potraté. Ano, to zabere půl obrazovky. A ještě to střílí a má to jenom jeden hitbox. A ještě to kouše. Mami! Mami, pojď mi očistit k mojí cartridge Ghost and Goblins. Ona zase nefunguje. Nintendo se nechce spustit. Kurva, já jsem si slíbil, že v roce 2021 budu mít klid a nebudu hrát ty Rage hry. A oni vydají remake Ghosts and Goblins, ty vole. Asi fakt, to který tím, kokot. Že jsem unavenej, ale o takom čase jsem upřímnej a musím uznat. Že tě uznávám, hraješ hry, kde by normálnej smrtelník ztratil nervy a dokážeš pokračovat dál navzdory tomu, že si z tebeček dělá prdel, takže oficiálně před tebou... Kdyby se mě chat nedělal prdel, tak to bude nuda. To by mě nic nemotivovalo k tomu to dohrát. Kde je ta čestka? Ha? Kde je ta legendary čestka? Ah! Yes! Ne. Hej, ale do prdele, hro. Tohle není vůbec funny. Já se nesmíju. Checkpoint. Kurva, já jsem dobrý. Aha,
Oni lítají tak, abych musel dostat in. Ty vývojáři to tak naprogramovali. Streamere, podívej se. Tady jasně umřeš. Ne, tohle nechci. Ty prdele, kolik jich tady jako bude? Hohoho, jsem retard, no. Andersago, dík za půl roku. Coffee Addicty, dík za 200 bitů. Ninja Speed, dík za 69. Ty krávo, teď se mi totálně rozjebal. Co? To měl být hit? Huh? Ne, já jsem retardovaná píča. Mio, mansion, jo, hej, jo. A naserte si burita. Yes! Kurva, ono se to spawnuje, i když jdu B. Já to mrdám. Kolik těch spawnů ještě bude? Mám 2k bodů, lol, je mi to jedno. Ne, co? Tam byl tam byla táta. Jak to mám vylíst? Co? Ty hej, kámo, co je? A teď už tu není. Čet, mám se zabít, abych jako to, abych mohl znova dát tenhle checkpoint a získal jí. Pro nějakou epickou magii. Ty vole, tam byl nějaký. Já jsem zabil mága teď ještě k tomu. No nic, ukončete mě. To je, ty vole, zvuk. Teď to dám, teď se beru jak tu světlušku pro magii, tak se beru i toho legendary mága. Sledujte a učte se, děti, jak opravdoví mistři hrajou tyhle hry. Naprosto jednoduchý. Vám bych řekl aj primitivní. Kurva. Tak, počkat, teďko musíme. Počkej, já jsem se vlastně měl nechat okouzlit, že jo? Já jsem fakt kokot, ty vole. Ty píčo. Mám 2 body, chat, je čas na legendary nové kouzlo. Ne, počkej. 3, ne? To chce klid, dělám si prdel, zase to posereš. Držu bu.
Vůbec na mě nemluv. Děkuju Švadlo Radek za 69 korun, Anders dík za půl roku, Coffee Addicty díky za ještě jednou z těch 200 bytů. Do prdele! Vyhulte mi péra, burita! Tak ale co to je, Vojtěchu, je sice super, že se skvěle bavíš u her pro dětičky, ale nějaký prachy jsou jako kde, vybají zapnout ten media share, vyděláváme na státní dluh, šup. Já nechci media share, ten je nelegální. Mohl bych dostat ban, což jak jsme teďko zjistili, může být velice rychle. Devs way too dunk. Příliš dunkový. Yes, full set. Ty vole. Kurva, to je jenom cash, proč jsem proto skákal, já jsem fakt idiot. Jak si zasloužil už nějakou životní lekci, která mě konečně naučí. Kurva. Ty vole, jaký play! Tahle hra. Kamo, tohle je první level. Za hodinu už to máš mít dohraný. Tohle je doslova první level. Už mi, kolik jich tady lítá. Jasně, kebab emoji je na Twitchi, samozřejmě, že je na Twitchi kebab emoji. Nasrat na kebab, už si ho nikdy neobjednám po tadyhle s tom levelu. Kebabem podporujete migranty, jak říkal Tomio Okamura. Kupte si raději kvalitní české jídlo, jako třeba gulášek se sedmi. To má vůbec smysl se vracet proti druhu, že tady tolik kebab lordů. Tohle světlušku už se můžu dovolit vysrát. Te, kolik to má levelů plus? Já nevím! Myslím, že 5 nebo 6. Počkej, jak to, že to je tady? Jak to, že to je tamhle, když to předtím bylo tady a tamhle to je tam?
Čau, hele, nevíš, proč v zemi křesťanů mešita stojí? Já jí tam postavil smiley face. Zmyslek, tvare. Ty ještě jsem ho nesebral, abych se tyhle proklínal do konce života. Počkej, to, že nemám kudlu a mám ty kopí. Kdy jsem vzal ty skurvený kopí? Kudla! Kudy má zpátky? Yes! Now you will die! Kamu může mi tenhle level dát pokoj? Please! Já nemám kam jít, tam jsou dva suky, jeden suk a křížová palba. Co jsem, kámo, Němec v zákopu? Do píči? No tak. Fuck, ty vole, fuck kebab, ty vole, prostě prohráváš proti kebabu v té hře. Svině hnusná, vokatá, pojebaná. Děvko, čet, teď dám ten jump na ten ostrov. Bez problému. Yes! Ok, ta... Ok, ta hra si ze mě dělá prdel, ta hra si ze mě prostě dělá klauny, myslíš si, že jsem nějaký skurvený šašek, že jsem nějaký klaun, že tady kokot... Co mám jako udělat, ty vole? Mám si ten ovladač strčit do kalhot a mám hrát jako ptákem? To po mně ta hra chce? Mám mě za čůráka, ha? Ty píčo. To je ten nejhorší hra, jakou jsem kdy hrál. Březen doslova nemohl začít hůř. Nebavím se na tadyhle s tom streamu, nejhorší stream. Jdu radši nainstalovat zítra nějakou hru, kterou už jsem dohrál tisíckrát. Zareagovat na Johna Marianka, kurva, fix. Z toho budu mít sice mentální poškození, ale kurva, fix. Z tohle taky. Takže co jako? Zmítející tortelíny. Je jedno, co to je, ale je toho sakra moc. Pojď radši Warzone s Davskarem. Netrapoš sa. To mrdám, to prdele. Můžu tě pozvat na kebab, Vojto? Naser si se svým kebabem. Nesnáším kebab, nejhorší věc. Pochutina.
Počkám, možná, kdybych použil tady tu abilitu, tak to zabije tu kytku. Bravo. Ty vole, já sotva výjdu z nesmrtelnosti. Tak mě dobije zase ta kurva. Fuck you! Uch, stíš jsem to. Hohoho, jaký dodge. Ale no tak. Tak pojď. Rytíř byl středověký válečník šlechtického původu, který bojoval převážně na koni. Jo, jo, na koni, no, nebo v trenkách, že? Stůj uprostřed. Pozor, ne, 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 pojď, pojď, pojď. Oh, oh, vlajka, vlajka, oh, oh, pojď. Zase jsem vyhrál, kurva. Tady by měl být Kyklop jako první boss. No jistě. To je Pac-Man. Vole, jak mě chtěl slamnout. To je docela jako sprint, co proti tomu mám kurva dělat. Hail to the King. Tady je jako kladivo, jo, tady to máš jako spawner zbraní, protože on pojde zabít pořádně jenom kudlou určitě původní, že jde na to máš dost času. Aha. Kam jde? To po... on má prostě, on jede slémnout dřevem, to je taková mrtka, já ho ani nemůžu trefit teď. Myslíš, že opat už nedostane anbar? On zahodil tu kládu jak opice a ještě mě tím zbije. Pěknej slam, mrtko. Ty vole, ještě padá něco ze stropu, no tak to mě pomrdí. Už je skoro dead. Stal do voka. Ja, už jsem ho skoro měl. Je dead jako Pavel streamer. Kamo, Pavel dostal teď tak 30k v donatu, ty vole. Doslova Pavel prdí na naše top donátory a směje se tomu. Nevím, o čem to mluvíte. Díky, ano, nemáš za 69 korun. Nevím, jestli opat dostane umban, nejsem admin Twitche. Myslím, že by mohl, vzhledem k tomu, že to bylo accidental nudity a ne zamýšlený, ale kdo ví. Ty máš zatím pocit z té hry? Je to litek kokot, ty bude nejlepší remake. Doslova lepší remake než Resident Evil 3. Udělal s tou kládou, ten debil. Dostal jsem 5k bodů. Wow! Mám jeho duši a mám klíč. Chat, já prošel první level. Kurva, já jsem videoherní legenda. Jenom 50 smrtí chill. A 38 Rebirth Banneru, tak to by jebe.
Ty to fakt jako každý level je ještě jako na dvakrát? To je strašně cool, takže tu hru vlastně ty můžeš dohrát dvakrát a po každý hraješ jinou hru? Takže tu hru prostě prodloužili na dvojnásobek. To je tak skvělý. A já jsem tady někde nechal to? Tady jsou čtyři světlušky. Mně jedna chybí. Co kdybych teďko dal ty Execution Grounds, abych nafarmil další světlušky? Měli bychom projít ten i ty spodní levely, ať to máme dohraný obojí. Podle mě. Ten originál taky musíš dohrát dvakrát, abys dostal dobrý konec. No jo, vlastně! V té originální hře, teď to Angry Video Game Nerd říkal, v té originální hře ty dojdeš tam, zachráníš princeznu a ta hra ti napíše LOL XD, teď si to dej celý znova, aby si zachránil princeznu. Ta hra s tebou vymrdá prostě. Tyhle smrťáci. Kámo, oni jsou v křoví! To jsou kostlivci Vietnamců. Do prdele, no jistě. A jsou tady teďko supy místo toho. Tyhle nám je tvrdej. O, jaký sprinty ale hážou ty zmrdí. To je past! Našel jsem truhlu, ale je v ní sračka. Tady je další past, to je prostě. Čumek čumí, jak je z vrchu. Do prdele! Ne! Ne, já to vzal, já jsem retard! Past na blbečky. Kolik ti má Last Game Blitz poslal peněz, abys dohrál Minecraft? Blitz nechce, aby hrál Minecraft, takže asi jako... To jsou bambusový pasti. Mí políčila na Američan, tato past! Hlupý Američan do ní spadl. Ty vole, jaký epický dodge jsem právě zajebal. Co to je? To je korona? Já dostal kouli! To nevyhodím moc nahoru. Rock of Ages, spíš Rock My Cock, ale dobře. Už nemůžu semhle nahoru dotknout. Už nemám zas tu kouli do prdele, tady jsou ještě pasti. Už tam jsou nahoře. To jsou ohnivý masožravky, takže na mě skáče 40 kostlivců. Do toho jsou pasti na zemi a ještě mi háže oheň na hlavu. This fucking game, man. Noah? Jak jako Noah? Jak na to můžeš napsat Noah? Je skudla! Vy pravděpodobně nechápete závažnost té situace, chat. Ty vole, já to dál! Legendary truhla. Tak to je k hovnu. Já jsem kokol. Já jsem Já mám kudlu, takže jsem happy. Jdi dobře, je mi skvěle. Jdi se velice fit. Jdi do prdele. Kamo, on umí jumpovat. Já jsem fakt... Čet, já na to nemám, kámo, tuhle hru nedohraju, sorry, ale na tohle to nemám, ty vole. Já už mám jako nějaký omezený nervy, ty vole, ale jako... Tuhle tu hru si nechám jako sub goal za 14 milionů subů, možná tak.
někdy v roce 2048 jí dohraju. Tohle je těžký jak čurák. Nice! Armor přesně, když ho potřebuju, tak to mám rád. Ty vole, jak rychle to sklapne? Já na to ani nestihnu zareagovat. Chápete to, jakože reakce, chat, napište joy, nyní. Světluška, pojď. Mám ju, ha. Mám checkpoint ještě k tomu. Klidně stejně, dle mého názoru, jestli zábava sledovat tě trpět, ale omrzí to za chvíli. Cool. Žalud už to dohrál. Tadyhle z tu hru, chat, už dohrál checkout, mi chcete jako nakecat, jo? Ty ptáci jdou do ohně. Tady jsou gilotiny. Já to mrdám, co v té hře všechno je. Dal za hodinu celou hru, fakt. Do píči, co to kurva? Ne, neber to. Sráči jedna, zase mě chtěl začarovat. Výmrt. Já čekám, až to zmizí. Ani jedno XD. Fakt uvidím jediný a vypínám stream. Jedno jediný. Stačí.